Ahoj, moje jméno je Lukáš Chudo a tímto videem vám chci představit mou strategii pro tradování na Forexu. Jedná se o strategii, která vám pomáhá být v profitu i na obchodech, které se otočí proti vám. Tato strategie je vysoce riziková a doporučuji tedy jen pro velké hráče, kteří se nebojí risků a chtějí rychlé a velké zisky. Strategie je zatím v beta verzi, ale plánuji do ní přidělat velké množství vylepšení, které zahrnuje i automatický obchodní systém, který bude tradovat kompletně za vás. Pokud se naučíte se strategií dobře pracovat, dá se průměrně udělat kolem 100% zhodnocení měsíčně, ale jak jsem říkal, strategie je vysoce riziková. Abyste viděli nějaké moje výsledky, tak zde máte screenshoty z 2 účtů, na kterých jsem strategii 2 měsíce testoval. Tento screen je z demo účtu. Podařilo se mi udělat 130% za cca měsíc. Tento screen je z reálného účtu a zde se mi podařilo udělat 98% za měsíc. Strategii, i přesto, že není uspůsobena na automatické tradování, jsem zkusil otestovat jako AOS od 1.1. do 1.4.2016 na AUD/USD a zde můžete vidět screen, co by se stalo. Každopádně nedoporučuji používat strategii tímto způsobem, výsledky mohou být zcela náhodné, jelikož se jedná o backtestové data. Pokud vás strategie zaujala a chcete si ji vyzkoušet, klikněte na tlačítko pokračovat na stránce a pokud jste na YouTube, v popisu videa máte odkaz na můj web, kde najdete návod, jak strategii používat.